Čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa. A cože budeme v dnešním videu dělat? Tak v dnešním videu se podíváme na tenhle ten velmi, ale velmi zajímavý produkt, který jsem včera objevil v Lidlu, musel jsem ho koupit a musím ho pro vás dneska orecenzovat a ochutnat. Jedná se o hovězí líčka od Šéfa. Vidíme tady na fotce pana Zdenka Plorejcha, který se tady pod ten produkt podepisuje, takže jsem na to strašně, ale strašně zvědavej a myslím si, že se bude určitě dneska na co těšit. Ještě než začneme, tak k minulému videu, kde teda jste měli napsat 921 komentářů, protože to číslo pro mě má určitý význam a vy jste to dokázali, vy jste tam fakt napsali, což si strašně cením a strašně vám za to děkuju. A těch reakcí, jak na Instagramu, tak vlastně i na YouTube nebo v komentářích, bylo tolik, že jsem se rozhodl, že udělám speciální video, kde všechno osvětlím, kde se dozvíte celou pravdu. Takže těšte se na speciální video a možná to bude i stream. Fajn mi napište, co byste radši, jestli speciální video anebo stream. Napište to prosím do komentářů. Myslím si, že na začátek to bylo úplně všechno. No a teď se pojďme podívat na tento produkt. Jdeme na to. Jak jsem říkal na začátku, když jsem šel okolo chlaďáku v Lidlu a viděl jsem tam tuhle krabičku, tak jsem prostě řekl, tohle musím prostě ochutnat a hlavně to musím zrecenzovat, protože tohle jsem ještě nikde neviděl. Možná mě opravte, jestli jste tohle ten výrobek viděli někde jinde než v Lidlu, ale já jsem to viděl dneska poprvé. Ještě než to otevřu, přijde mi to trošičku už takový mimo, ač si pana Zdenka Plorejcha strašně vážím, protože si myslím, že to je člověk, který umí vařit a hlavně je to skvělý businessman. Za to se vážím ještě víc, protože vybudoval opravdu něco, co se povede málo komu. Ale nemyslím si úplně, že tohle je cesta, kterou by se měl vlastně Zdeněk vydat. Samozřejmě on to asi nebude jeho výrobek. Bude to výrobek od nějaké firmy, která se dohodla prostě s Zdeňkem, že si umístí na výrobek jeho tvář, že to třeba udělají i podle jejich receptu, tak jak to dělají oni. Každopádně nemyslím si, že to je přímo výrobek od Zdeňka Plorejcha, který si vyrábí třeba ta samotná restaurace, to si myslím, že je nesmysl. Na druhou stranu mi to strašně připomíná tu pohádku Ratatouille, kdy vlastně ten Gusto, po něm se taky chtělo, aby byl tvář polotovarů a on to vlastně celý život odmítal a řekl, že se to nikdy nemůže stát, že to nikdy neudělá. Tohle mi to úplně připomíná, protože tady to je vlastně polotovar a na něm je vlastně tenhle ten náš nejznámější, dá se říct, český kuchař. Jdeme se mrknout, co je uvnitř. Krabička je fakt pěkná, ta se mi líbí a uvnitř máme takovéhle hovězí líčka. Ty hovězí líčka jsou vlastně už udělaný, to znamená, jak jsem říkal, že jedná se o polotovar. Ty hovězí líčka jsou v nějakém vývaru, toho vývaru tam teda není moc. No a pojďme se teda podívat, jak se tahle ta věc připravuje. Takže obal mírně nahřejte, aby se obsah uvolnil. Stačí několik minut ponořený v teplé vodě nebo vložený do parní trouby. Druhý bod. Otevřete a líčka přendejte spolu s výpekem do kastrůlku a na mírném ohni zhruba 20 minut prohřejte, dokud zcela nezměknou. Tady asi to prohřátí v tom igelitu má jenom za účel to, aby se vlastně ten obsah roztekl, aby nebyl tak stuhlý, aby to šlo krásně z toho všechno ven. Druhá věc je ta, že mi přijde strašně málo toho vývaru na to, aby se to v tom rendlíku 20 minut nějakým způsobem ohřívalo, protože se bojím, že se ještě víc zredukuje ten vývar a už ho tam moc nezbyde. Jdeme se podívat na třetí bod přípravy. Omáčku případně dochuťte solí, můžete do ní přidat trochu studeného másla na zemění. Tady se nejedná úplně o takový ten klasický polotovar, ale už trošičku jakoby nás to nutí malinko vařit. A za čtvrté, servírujte s přílohou dle libosti. Nejvhodnější je bramborová kaše a kořenová zelenina s žampiony restovaná na másle. No a pak tu máme ještě šéfův tip. A šéfův tip zní: můžete si v kastrůlku svařit cca 2 decilitry červeného vína, téměř na sucho, a zalít šťávou z líček. Tak toto děláme my. Takže následující. Nejdřív si udělám bramborovou kaši, sice mám nový brambory, takže nevím, jestli ta kaše bude úplně tak nadechaná, jak bych si ji představoval, ale zkusíme to. Až bude bramborová kaše, tak se vrhneme na ty líčka. Takže jdeme na to, jsem na to strašně zvědavej. Takže mě se tady vaří bramburky na kaši.
No a my si teda pojďme připravit ty líčka. Já jsem si je tady dal do té horké vody, jak je to napsáno v návodu. Je pravda, že ta šťáva nám krásně pustila v tom igelitu. Už je nádherně tekutá. Vidíte sami, že není tak stuhlá, tak dobře, super. Vyleju teda ten obsah těch líček do toho hrnce i s tím masem. Jak jsem říkal na začátku, mám trošku obavy, protože toho vývaru, té šťávy, tam je poměrně málo. Samozřejmě já mám docela i velký hrnec, možná by to bylo asi lepší dát do menšího rendlíku. No nakonec jsem se rozhodl, že si to teda opravdu přeliju do nějakého menšího rendlíku, takže já jsem si tady připravil tenhle ten prťavej. Přeliju si tam tu omáčku. Jak vidíte, tak ani po přelití do toho rendlíku tam prostě toho sosu moc není. My ho tam samozřejmě moc nepotřebujeme. Já se spíš bojím o to, aby opravdu se nám toho nevypařilo nějak moc a aby nám tam ještě něco zbylo. Vyklopíme to samozřejmě. No a necháme to teda ohřívat těch 20 minut, jak je napsáno v návodu. No a zatímco se nám tady bude dělat to maso, tak my si tady připravíme tu kořenovou zeleninu s těma houbama. Na návodu se píše, že orestujeme zeleninu na máslíčku, takže já si tam dám trošku másla. Necháme si ho trošku rozehřát. Mám tady nakrájenou mrkvičku na plátky. A dokonce jsem našel v mrazáku i nějaký houby. Nejsou to přímo žampiony, ale je to taková směs hub. Takže dáme tam i trošku hub. Tak, necháme to trošku orestovat v klidu. Mírně to osolím, protože i ta zelenina musí mít trošku chuť, že jo? Tak. Necháme si tu mrkev vlastně změknout, že jo? Úplně, aby byla měkouká, aby nebyla nějak moc tvrdá, ale zase ji nechceme úplně rozvařenou, prostě jen tak orestovat. Tak. No a zatímco se mi tady bude restovat ta zeleninka, tak já si udělám tu bramborovou kaši. To na video ukazat nebudu, protože bramborovou kaši samozřejmě každý umí, že jo? Máslo, mlíčko. Pěkně rozmíchat do pěny. No a půjdeme se pomalu připravit na to servírování. Takže masíčko i zeleninu mám hotovou i kaši, když kaše mi trošku vyšla řidčí, protože ty nový brambory prostě se nedají moc dobře umixovat, ale mám jí takhle pěkně řídkou, takže já zkusím to trošku hezky naservírovat, i když já na ten servis nebo na ten plating, jak se říká dneska, úplně nejsem odborník, jo. Ale zkusím to udělat tak, jak to ten pan Polreich radí v tom videu, nebo ukazuje dokonce i na těch fotkách. Tak. Trošku tu kaši jako rozprostřem po tom talíři, takhle si myslím, že úplně super. Tak, teď si na to dáme teda to maso. To maso se opravdu jako úplně rozpadá, takže já musím fakt opatrně. Tak teď jsem ho tam dal blbě, že jo, samozřejmě už jsem to zkazil, není úplně uprostřed. Tady mám ještě tady takhle kousek toho masa, co zůstal. Tak, teď tu omajdu. Je, teď jsem dokáp na tu kaši. To má být nalitá jenom takhle jako okolo. Ale vidíte, že mě tam moc nezbylo, jo, po těch 20 minutách. Takže takhle by to tam mělo být, že jo. Tak, teď se to budu snažit takhle otřít, jako to dělají v těch restauracích, že jo, aby ten talíř nebyl upatlaný, protože to je pak ošklivý. A na to teda přijde ta zeleninka s těma houbama, restovaná na másle. Takže takhle nějak to masíčko. No a hovězí líčka z polotovaru od Zdeňka Polreicha, nebo respektive s podporou Zdeňka Polreicha, jsou hotové. No, vypadá to fakt jako zajímavě, jo. Já si myslím, že potřeba to hlavně teď ochutnat. Takže jdeme na to. No, musím říct, že to vypadá dobře, že jsem si to i pěkně připravil, vypadá to opravdu lákavě. Pojďme si ještě něco říct, teda k těm hovězím líčkám od šéfa. Ty hovězí líčka mě stály v Lidlu 89,90, což je teda 90 korun. Vlastně toho obsahu, toho masa s tou omáčkou bylo 300 gramů, což si myslím, že je poměrně pěkný kousek. Je to spíš ale porce samozřejmě pro jednoho člověka. Já se dám tady takhle toho šéfa, abyste ho viděli. Je to porce pro jednoho člověka. Samozřejmě musíte si tam ještě započítat nějakou práci, trošku brambor. No ale myslím si, že výsledek vypadá velmi zajímavě. Já samozřejmě ochutnám nejdřív tu omáčku. Ta vypadá dost dobře, samozřejmě už je trošičku stuhlá, protože jak víte, než vždycky připravím techniku a přestěhuji tady do jídelny, tak to jídlo malinko vystydne, takže pojďme na omáčku. Omáčka je fakt silná. Je opravdu silná. Jak se zredukovala
tak je i dost slaná teda, na mě možná až moc. Zajímá mě to maso. Ó, to maso je měkký jak kráva. Doslova. Hele, fakt maso úplně měkký. Ani jsem ho vlastně neřezal, vzal jsem si na to stejkovej nůž, ale úplně zbytečně. Maso je naprosto měkký. Naprosto měkký. Dokonce i trošku šťavnatý, není úplně vysušený, takže tyhle si myslím, že jako dobrý. Ochutnám. To je maso je úplně jak dort. To maso je fakt jako dort. Tyjo, to je úplně neuvěřitelný. To je fakt dobrý. To je snad první hotovka, která mi normálně jakože chutná. Když ona to úplně taková ta klasická hotovka není, že? Jako kdyby vám to někdo dal opravdu i s tou kaší a takhle i s tou zeleninou, jak by to bylo asi odporný. Ale tím, že jste si připravili, respektive nebo ohřáli to maso doma a k tomu si dodělali ten zbytek, tak si myslím, že úplně super. No, úplně skvělý. Úplně skvělý. Ochutnám ty houby s tou zeleninou, protože samozřejmě ten recept to vyžaduje, takže zkusím i ty houby s tou zeleninou, jak se povedly. Nemá chybu. A to másle, úplně geniální, ta mrkev není ani rozvařená, ani vlastně jako tvrdá, není ani jako syrová. Ať jsem na začátku byl strašně skeptický a říkal jsem si jako, že to bude další taková jako s proměnutím sračka s nálepkou prostě tady pana Plorejcha, tak musím říct, že to maso je opravdu měkký, je chutný a šťáva je skvělá, je teda na mě dost slaná. Asi se jí možná zredukoval víc, než bylo potřeba, ale na druhou stranu, kdybych jí dělal opravdu těch 20 minut, tak tam skoro nic nezbyde, jo. Takže určitě jí cáknout tím vínem, to bych určitě doporučil. Ale jinak jako úplně super, to vidíte, že ta šťáva je fakt silná, že úplně hnědá. No ale musím říct, že asi věděl, proč tomuhle propůjčit tu svoji tvář, no. Jako já si myslím, že to je dobrý počin. Kdyby se bavili o té ceně, tak těch 89 korun není zase úplně nic nejhoršího, samozřejmě není to nic nejlevnějšího úplně. Ale na druhou stranu, když si zase zamyslím nad tím, jak se ty líčka dlouho připravujou, jak se dlouho vařej, tak pokud se někdo chce prostě dát rovnou a chce si k tomu dodělat ten zbytek, tak si myslím, že jako dobrá volba. Jako jsem překvapený, nečekal jsem, když jsem to kupoval, tak jsem si říkal, to bude video prostě, kde se zhejtí tenhle výrobek, protože mi bylo na začátku jasný, nebo jsem si myslel, že to bude prostě nějaká srágora s nálepkou prostě tady Zděnka, jo. Ale tohle si myslím, že je dost zajímavý počin. Neříkám, že to je úplně exkluzivita, že to je jako když si to dáte někde v dobrý restauraci, třeba zrovna tady u pana Plorejcha, ale myslím si, že to má k tomu dost blízko. Takže to byly tady hovězí líčka od šéfa. Jsem spokojený, vyzkoušel jsem, ochutnal jsem, myslím, že dobrý. No a komu se tohleto video líbilo, tak samozřejmě ať dá like, komu se video nelíbilo, tak ať dá 5686 dislikeů. No a kdo by chtěl vidět další videa, tak dejte samozřejmě odběr. Zdraví vás tady Fotr a mějte se, čus! A já si jdu dodlabat tyhle ty hovězí líčka.